Mezinárodní pěvecká talentová soutěž Bond Art Junior Fest zná všechny své finalisty. Z několika desítek zahraničních přihlášek odborná porota vybrala čtyři mladé talenty, kteří se utkají s českými finalisty na závěrečném gala večeru. Ten se uskuteční už 23. října v pražském divadle Hibernia a pozvat nás na něj přišel ředitel festivalu Jakub Liegert a herecká hvězda Jan Čenský. Pánové, krásné ráno. Jiří, děkujeme za přivítání. Hezké. Krásné, ráno. Dobré ráno. No, vítejte u nás. Pane řediteli, tak kdo se dostal do toho letošního finále a tak jak jste s nimi spokojen? Zaslouží si to všichni? Určitě. Do letošního finále se dostalo pět dam a jeden chlapec za Českou republiku a máme čtyři zahraniční účastníky, opět jednoho chlapce a tři dámy. No Honzo, vy budete moderovat závěrečný gala večer Hiberny, tak mi řekněte na úvod, jak se na tohle těšíte, protože to nebude malá událost v žádném případě. To je vždycky velká událost. Já už s panem ředitelem Jakubem Liegertem spolupracuji několik let a vím o tom, že tam jsou skutečné hvězdy, dětské pěvecké hvězdy. Takže vlastně i pro diváky je to takový trošku unikát, protože možná sledují budoucího Karla Gotta. No mě by zajímalo, ale u vás, pane Čenský, já jsem teda přiznám, že já jsem vás nikdy neslyšela třeba zpívat, tak by mě zajímalo, jaký máte vztah k hudbě, jestli třeba myslíte, že máte hudební sluch. Sabino, vy nekoukáte na pohádky? No moc ne. Vy nikdy jste neměla srdce z jihle ani potíže, že? Ne. Dělání. No dobře, dělám si samozřejmě legraci, ale máte teda hudební sluch, myslíte? Já jsem studoval hudebně dramatické oddělení státní konzervatoře, takže tam se dělají talentové zkoušky, takže já bych tam bez hudebního sluchu se těžko prodral. Myslím si, že hudební sluch mám, ale nebojte, ten večer zpívat já nebudu. No, to škoda, no, tak to je škoda zrovna, hlavně, že jste zaspíval tady, tak to byste mohli i večer. Ne, tam jsou samozřejmě povolenější a já se na ně moc těším, jsem dokonce rád, že se tam přihlásili i chlapci a že porota chlapce vybrala, protože je to zvláštní, těch holek zpívá podstatně více. To je zajímavý. Já nevím, jak je to možný, ale držím jim moc palce a bude to večer unikátní. Daří se pánům, to jsme rádi. Konec konců, pane řediteli, povězte, co je vlastně tím hlavním festivalem Bon Art Junior Festu. Pan Čenský to už naznačil, že věří, že třeba sledujeme nějakého nového Karla Gotta. Tak věříte, že najdete vy opravdu tu novou superhvězdu pro budoucnost? Možná nejenom české, ale obecně evropské hudební scény? Věříme, že tím započneme nějakou éru toho dotyčného. My jsme několik let tady zastupovali i Sanremo Junior po dobu pěti let, kde jsme opět vybírali za Českou a Slovenskou republiku účastníky do grand finále do Itálie. Potom jsme se rozhodli, že půjdeme vlastní cestou v rámci festivalu Bon Art Junior Fest a dlouho jsme přemýšleli, jestli opravdu už je to tak, že jsme schopni najít nějakou vycházející hvězdu nebo nějakého zpěváka, zpěvačku, kteří prorazí v tom českém show businessu. Nicméně máme tam děti 10, 11, 12, 15 let a asi je velmi brzo říci, jestli budou tou pěveckou hvězdou, ale takovou naší nejdůležitější částí toho festivalu a vůbec toho projektu je dát těm dětem zkušenost, aby se vůbec podívali, jak to chodí a jestli vůbec to budou chtít dělat a potom se rozhodnou. Ale tak možná už při té první zkušenosti na velkém pódiu před publikem se ukáže, kdo ten potenciál má. To určitě, ale samozřejmě měli jsme i v minulých letech skvělé účastníky, kteří vyhráli to naše grand finále a třeba i se po pěti letech rozhodli, že půjdou jinou cestou než tím zpěvem. Ono opravdu, kdo z nich v 11 letech mají jako představu, že budou slavní, že budou zpívat na velkých pódiích a za těch pár let se toho může hodně změnit. Nicméně tu zkušenost toho velkého pódia zaspívat si doprovodu symfonického orchestru, to už jim nikdo nevezme, musí se na to připravit a to jim dá určitě velkou zkušenost i do budoucna v ostatním životě. Honzo, vy máte bohaté zkušenosti ze světa show businessu, dlouhé roky v něm velmi úspěšně působíte, tak co byste třeba poradil právě těm mladým talentům, na co by si měli začínající mladí zpěváci, zpěvačky dávat pozor? Já jim už radit moc nemusím, já jsem vždycky byl překvapen z toho, jak tyhle ty prckové vlastně, kdyby se řekl dětská soutěž, ale oni vystupují jako naprostí profesionálové. Já nevím, jestli to je práce pana ředitele, ale tam opravdu přijdou a najednou se chovají naprosto špičkově, i když jsou to 8, 10, 12 letí začínající zpěváci. Pánové, já vždycky žasno, vážně.
Pánové, a kdo bude vlastně v té odborné porotě a jak se tedy rozhodne o vítězi? Bude to čistě hlasování porotců? Bude to čistě hlasování porotců. Letos máme 10 porotců, máme 5-8 z řad zpěváků. Marta Jandová, Leny, ze Slovenska přijede Petr Nagy. Potom tam máme dvě operní pěvkyně, Janu Siberu z Národního divadla, Moniku Somerovou. A poté máme vlastně skupinu 5 odborníků z branže za Universal Music, tam máme Miloslava Zíku, uměleckého ředitele festivalu Richarda Liegerta, máme tam ředitelku Michaelu Anu Dobrovolnou, ředitelku Kinova dětského sboru Honzu Borse, který dlouhodobě zastupoval, vlastně vedl delegaci pro Eurovizi, a abych nezapomněl poslední, nebo v neposlední řadě Katku Žbirku, která drží prapor vlastně v rámci rodiny Žbirků, kteří jsou s námi dlouho. Ještě velmi v rychlosti, pánové, kdyby někdo se chtěl přijít podívat, má možnost? Já doufám, že jo. Určitě. No tak jo. Vstupenky jsou stále v prodeji, přesně tak. A těšíme se 23.10. v divadle Hibernia. Děkujeme za tuto pozvánku, pánové. Byl tady ředitel festivalu Jakub Liegert a moderátor Večera Jančenský. Děkujeme za vaši návštěvu, pánové. Děkujeme, krásný den. A ti vám do zpěvu. Děkujeme za pozvání. A vám taky.